Vítejte u našeho seriálu Jak se zachovat, když pes začne štěkat, ať už je v kleci nebo na úvaze, aneb z takového širšího trenérského hlediska, jak se zachovat, když pes začne dělat chybu. My jsme se mimochodem rozhodli, že teď přes letní období budeme náš seriál dělat přímou formou webinářů, které budeme zveřejňovat tady na našem YouTube kanále. A k našim besedo webinářům, které se konají naživo a kde nám můžete klást otázky, diskutovat s námi a po nějakou krátkou dobu i konzultovat svůj problém, tak těm se vrátíme zase až na podzim. No a to proto, že jakmile se oteplí a začne být dlouho světlo, tak pejskaři jsou zkrátka všude možně, jenom ne doma u počítačů. A my jsme se tady v lese sešli, aby jsem tu pro vás natočila ten první způsob, jak psovi sdělit, že něco dělá špatně, a to je takzvaný princip minimálního možného posílení chyby. Přiznávám se, že jsem dlouho přemýšlela, na čem vám to natočit, na čem vám to ukázat. I jsem několik hodin prohledávala svůj bohatý archiv videí a prostě jsem nenašla nic hodného, takže mě nezbyde nic jiného, než to natočit znovu. No a nakonec si myslím, že uvidíte něco zajímavého. Jednak neuvidíte klec, protože tu jsem vážně do lesa tahat nechtěla, ale podíváme se na čekání na úvaze, to znamená psa někde u něčeho přivázaného. A zároveň se podíváme na problematiku oddělování psa od smečky. To bývá, pokud jde o samotu, hodně častý problém, protože pokud máte více psů, tak se vám může stát, že vaši psi dohromady samotu a všechno ostatní zvládají, ale jakmile necháte doma jenom jednoho z nich, nebo jenom jednoho z nich vezmete na procházku, nebo nedej bože, máte všechny a potřebujete se rozdělit, třeba jako rodina, tak najednou zjistíte, že vlastně s tou samotou máte problém. Tak doufám, že vás to inspiruje, dobře se bavte a já jdu na to. Já vám budu průběh celého tréninku komentovat. A důležitý detail hnedka na úvod. Toto rozhodně není první trénink čekání na úvaze, který štěňátko Miňonka absolvuje, ale už navazujeme na nějakou práci, která byla udělána a ocitáme se tak rovnou ve fázi 1B. Pokud teď nevíte, o jaké fázi to mluvím, určitě si pusťte náš první díl této série, ve kterém vysvětlujeme velmi důležité fáze učení. Jaká budou pravidla hry? Miňonka se zachová správně, pokud zůstane v rámci toho vodítka, ke kterému je přivázaná, a zůstane v klidu. To znamená, že se tam může dělat cokoliv. Může sedět, stát, může čuchat, může být i opřená o ten kořen, ke kterému je to vodítko přivázané, to je vcelku jedno. V takovém případě si zaslouží odměnu. Naopak chybu udělá, pokud začne štěkat, kňučet, nebo to vodítko napne, případně začne na tom vodítku zmatkovat, protože ona má dokonce i tendence se v takových situacích vyvlíknout z postroje a z toho úvazu utéct. Takže v takovém případě nedostane žádnou velkou odměnu, ale já se samozřejmě vrátím, abych tuto situaci zastavila. Každý trénink by měl ideálně začít něčím, co už pes umí, neboli začít úspěchem, takže my jsme si několikrát potrénovali takové obyčejné čekání na úvaze, kdy já odcházím. Jak vidíte, Miňonce to šlo, takže pro další trénink jsem si vzala k ruce svou druhou čivavičku Lentilku a odcházíme spolu. Jak můžete vidět, tohle je přesně ta situace, kterou Miňonka nezvládá, takže teď mi tam vyšuluje na konci vodítka. Já se samozřejmě okamžitě vracím, abych tuhle situaci zastavila. Na rozdíl od toho předchozího povedeného pokusu ji nedávám ani pamlsky, ani ji nechválím, ale normálně s ní komunikuji. A teď potřebuji chvíli počkat, až se uklidní a bude připravená pokračovat v tréninku. Ona tam teď hodně čuchá v tom listí, protože si myslí, že jak hýbu rukou, že ji tam házím pamlsky, ale žádné tam nejsou. Já se teď pokouším ji říci, čekej, ale jak vidíte, ona okamžitě přerušuje oční kontakt, začíná se drbat, čímž mi dává najevo, že je stále příliš rozrušená na to, aby mohla pokračovat. A kdybych teď pokračovala, tak se 100% dostaví chyba. Takže já si čekám, až mi dá najevo, že je připravená. A teď to zkoušíme znovu, i když jsem to hodně zjednodušila, tak přesto Lentilka udělala chybu podruhé. Což je pro mě informace, že to musím příště ještě víc zjednodušit, aby se dostavil úspěch, abych připravila takovou situaci, kterou Miňonka bude schopná zvládnout a já ji budu moci zase ujistit v tom, co po ní chci.
Takže já pouštím na zem vodítko od lentilky, zase si čekám, až miňonka bude připravená. Vidíme, že teď tam ještě zkouší něco lovit, nebo co to tam dělá. Teď je se mnou v očním kontaktu, říkám, čekej, jenom udělám dva krůčky a wow, teď se jí to povedlo, ty jsi šikovná, paráda, skvěle a jede jedna odměna za druhou. Není nic jednoduššího, čím můžete uklidnit svého psa, pokud je rozryšený, než mu dopřát úspěch. A protože úspěchu ani klidu není nikdy dost, tak já ještě udělám jeden velmi jednoduchý pokus, něco, co už miňonka v minulosti trénovala, takže to pro ní není nic nového. A jelikož teď je opravdu v klidu, celou dobu se mnou udržuje oční kontakt, tak já už si můžu dovolit teďka vzít i s sebou lentilku. Uděláme to ale nejdřív jednoduché, opravdu hnedka se vracíme a touhletou cestou krok za krokem, kdy já to dělám někdy psovi těžší, někdy jednodušší podle toho, v jakých je nebo není emocích, tak jsme se brzy dostali k tomu, že já můžu s lentilkou odejít do takové vzdálenosti, jakou předtím úplně na začátku miňonka nezvládala. Přestávky v tréninku jsou velmi důležité a tím nemyslím pouze přestávky mezi jednotlivými tréninkovými bloky, ale také přestávky obecně mezi jednotlivými tréninky jako takovými. Během těchto přestávek má pes možnost odvětrat svoje emoce, vyplavit stres, uklidnit se, ale také načerpat novou energii pro další práci. Přestávky jsou ale také prostor, ve kterém pes má možnost se zamyslet nad tím, co zažil, co se učil a tyhle informace si ve své hlavě zpracovat a poskládat. Takže z tohle úhlu pohledu jsou přestávky nedílnou součástí učení a díky nim se my i pes učíme mnohem efektivněji, než kdybychom spěchali a přestávky nedělali. Přestávka měla na druhý tréninkový blok jednoznačně pozitivní vliv, protože miňonka dělala mnohem méně chyb, až bych řekla, že mi dalo docela práci k nějaké chybě vyprovokovat, protože jsem to potřeba kvůli natáčení. Každopádně, jak vidíte, i druhý tréninkový blok začal takovým jednodušším pokusem, aby miňonka měla možnost uspět a my jsme úspěchem začali. Nicméně už v tom druhém pokusu já si úplně v klidu dovolím se svou třetí čivovou Fidorkou odejít do vzdálenosti, kde jsme v tom prvním tréninkovém bloku s lentilkou končili a miňonka to bez problémů zvládá. Proto jsem si rozhodla, že není na co čekat a vzala jsem si do tréninku obě svoje čivavy. I v tomto případě byl trénink prakticky bez problémů, miňonka zvládala odcházení i obou čivaviček naraz a proto jsem se rozhodla, že jí to trošku stížím a odejdu v dalším pokusu v takovém ostřejším tempu. Ano, miňo, výborně, no ty jsi spíš bude šikovný, krásná práce, miňiny, čekej, jo, vidí, lezí, pojdeme. Mohli jste si všimnout, že miňonka udělala chybu, ale pokud to srovnáte s tou úplně první chybou, kterou jsme tady mohli vidět v tomto videu, tak ta chyba byla prakticky bez emocí. Miňonka se okamžitě uklidnila a je schopná se mnou spolupracovat a já osobně si myslím, že už jsme se i dostali do fáze tréninku, kdy miňonka přesně ví, co je správně a co má dělat a zároveň si je vědoma i toho, co je špatně a co dělat nemá a už jí jenom stačilo připomenout, že pravidla stále platí a to i za těchto nových podmínek, která dosud netrénovala. Takže bych ani nemusela dělat ten krásný, malý, krátký, ujišťující pokus, tu jednoduchou šanci, jak získat odměnu. Myslím si, že bych po té chybě mohla rovnou zopakovat úplně stejný odchod, jako ten, ve kterém tu chybu udělala a miňonka už by tu chybu neudělala. A tohle je přesně ta fáze k tréninku, do kterého já se chci dostat, abych mohla to naučené chování přenést do reálné praxe. Protože i v reálné praxi já už potřebuji, aby se pes perfektně orientoval v tom, co dělat má a co nemá. A já jsem mu v té praxi mohla ta pravidla hry už jenom připomenout. No a za nás máme hotovo. Trénovat se svým vlastním psem na základě tréninkového videa někoho jiného nemusí být úplně šťastný nápad, protože každý trénink je jedinečný a neopakovatelný, stejně tak, jako je jedinečný pes, jeho trenér i situace, ve které tým trénuje.
My naopak dáváme přednost tomu, abyste rozuměli metodě, kterou používáte, abyste si ji následně dokázali přizpůsobit svým vlastním podmínkám. A proto se podíváme na strategii minimálního posílení chyby trochu víc do hloubky. Tato metoda stojí na velice jednoduchých principech. Pokud se pes zachová správně, pokud svůj úkol zvládne a uspěje, tak získá opravdu velkou odměnu. Velká odměna to může být i více malých odměn zároveň. Například vy se vrátíte, zároveň máte ze psa radost, takže ho chválíte, dřbete ho za uškem a ještě mu ládujete do tlamičky pamlsky. Nebo to může být i více odměn za sebou postupně, takže vy se vrátíte, vypustíte psa z klece nebo ho odvážete z úvazu, následně si pohrajete, necháte si třeba olízat obličej a na úplný závěr mu naházíte pár pamlsků na zem, aby si začuchal. Na druhou stranu, pokud pes udělá chybu, pokud svůj úkol nezvládne, tak získá opravdu malou, co nejmenší možnou odměnu. V našem případě je to primárně to, že se vrátíme. Já jsem ku příkladu po návratu, po chybě, se svými psy komunikovala, ale nechválila jsem je a ani jsem jim nedávala pamlsky. Nicméně pokud by pro vaše psy byl oční kontakt, to, že jim věnujete pozornost, opravdu velká odměna, tak v takovém případě můžete klidně přicházet tak, že ani nenavazujete oční kontakt, jako by tam ten pes nebyl. A naším cílem samozřejmě je, aby tato minimální odměna byla pro psa informací o chybě. Kdybych to měla říct ještě jinými slovy, tak naším cílem je, aby velkou odměnu pes chápal jako ano, děláš to správně, a malou odměnu jako ne, děláš to špatně. Nicméně, pokud my začneme tuto strategii minimálního možného posílení používat, tak hnedka na začátku tomu ten pes takhle nerozumí, protože tahle ta metoda je založená na takzvaném aha efektu, ke kterému musí ten pes zkrátka dozrát. Kdy mu to musí dojít, jo, aha, takže já už tomu teďka rozumím, já už chápu, proč ona někdy přijde, má ze mě radost a dostanu spoustu odměn a někdy prostě jenom přijde a ani si mě nevšimne. To dělám já, to je tím, že já se zvednu nebo zaštěkám, jo, už tomu rozumím. A aby k tomuhle efektu došlo co nejdříve, tak je důležité, aby ten náš trénink byla jakási opravdu černobílá komunikace. Aby tam za sebou chodili v podobě velké, malé odměny, naprosto jednoznačné informace, například ano, ne, ano, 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 ne, ano, ne, na základě kterých se ten živočich může dovtípit, co vlastně ta velká a malá odměna znamenají. Aby my jsme jako trenéři byli schopni komunikovat se psem takhle černobíle, tak to, co musíme udělat, je srovnat si to v hlavě. Musíme vědět, co chceme a co nechceme. Takže co nechci. A to ve smyslu toho, jaké chování je to správné chování, které my v podstatě chceme odměnit. Za mě to bylo třeba klid, bylo to to, že pes zůstává na místě a podobně. Ale zároveň potřebujeme mít i v hlavě srovnáno, co je to nežádoucí chování. To chování, které chceme v podstatě to minimální možnou odměnou potrestat. A to je za mě třeba právě štěkání, nebo by to mohlo být nějaké kňučení, případně hrabání. Tím teď myslím zejména, když pes vám třeba hrabe deky a pelíše v kleci, nebo kousání. Pes může kousat do vodítka, může vám rozkousávat pelech, může se snažit si vylámat zuby na kleci a podobně. Nemusí to být tedy jenom to, co jste viděli na videu, kde ten pes dojde na konec vodítka. Řekla bych, že to byl i takový poměrně specifický druh nežádoucího chování. Pokud tohle nebudete mít dopředu srovnané v hlavě, potom se vám v tréninku bude stávat, že budete váhat, že budete nerozhodní. Bylo tohle ještě dobře nebo už špatně? Mám to odměnit nebo neodměnit? A přesně tohle vnáší do tréninku chaos a činí ten trénink mnohem méně efektivním, než by byl a bude samozřejmě takhle dlouho trvat, mnohem déle trvat, než pes dojde k onomu aha efektu a pochopí, co znamená velká a malá odměna, co má dělat a co dělat nemá. K
tomu, aby ten trénink byl efektivní, samozřejmě přispívá i skutečnost, že s touto metodou, tímto s principem strategií minimálního možného posílení začínáme v první fázi učení, kdy máme kontrolované podmínky. I já jsem ty podmínky měla kontrolované. To znamená, cvičili jsme opravdu v klidném prostředí, kde nás nic nerušilo, nikdo okolo nechodil, nebyla tam ani žádná zvěř. A zároveň jsem měla svoje čivavy, které fungovaly jako figuranti na vodítku, aby se mi nestalo, že čistě náhodou svým příchodem odmění miňonku za chybu ve chvíli, kdy ona se vlastně vyskytuje na konci svého natnutého vodítka. Dovolte mi malou odbočku. Já jsem před chvílí pro mnohé ze svých kolegů řekla naprostý nesmysl. A to, že můžeme psa potrestat tím, že mu dáme minimální možnou odměnu. Dovolte mi to proto trochu vysvětlit. V rámci této týmu často vnímáme a vysvětlujeme termín trest mnohem šířeji než pouze perspektivou kvadrantu operantního podmiňování. To znamená, že pro nás trest může být cokoliv, jakýkoliv podnět, který ve psovi generuje nepříjemné pocity. Tento pohled na tresty z perspektivy psa je uživatelsky, to znamená z hlediska laiků, z hlediska majitelů psů, mnohem logičtější, srozumitelnější a přijatelnější než právě ono vědecké hledisko. Vraťme se ale k naší problematice strategie minimálního posílení chyby. Možná už tady delší dobu řešíte otázku, proč ve chvíli, kdy pes začne štěkat nebo dělat jiné nežádoucí chování, se máte okamžitě vrátit, když jste už mnohokrát slyšeli radu, že přesně v této situaci byste se rozhodně vracet neměli, abyste to nežádoucí chování psa neučili, abyste ho za něj neodměnili. Pojďme se tedy ještě trošičku hlouběji podívat na to, jak ta strategie minimálního posílení chyby funguje a pro koho je určena, kdy má smysl po ní šáhnout. Obecně se dá říci, že jde o velice jemnou metodu, která je díky tomu použitelná i u citlivých psů a u psů, kteří už mají čekání nebo samotu spojenou s nějakými traumatickými zážitky. A jemná ta metoda je právě díky tomu, jakým způsobem zde reagujeme na chyby. Ty chyby v tréninku může pes dělat ze dvou důvodů. Jednak to může být nějaké jeho chybné rozhodnutí, nějaká chyba v logice, každopádně ovšem jde o otázku rozumu, takže chybné rozhodnutí. Ale mnohem častěji, zejména pokud trénujeme takové věci, jako je samota, se stává, že ta tréninková situace toho psa rozhodí, že mu zkrátka spustí nějaké emoce, jinými slovy, že ten pes se dostává do stresu. A ve chvíli, kdy je ve stresu, tak není schopný zůstat v klidu, není schopný se soustředit, ani se sebeovládat, což je přesně ten důvod, proč udělá chybu. A je to také důvod, proč se samozřejmě okamžitě vracíme, protože naším cílem je tady ten stres, tu emocionální reakci okamžitě zastavit. Tak, aby se to pokud možno nerozjelo. A to jiným způsobem, než tím, že se okamžitě vrátíme, těžko uděláme. Kde se nám tedy ten stres v tréninku bere a co bychom mohli udělat pro to, abychom ho minimalizovali? Jeden z takových zdrojů stresu je to, že to děláme tomu psovi příliš těžké. Jsou to ty situace, kdy po psovi chceme tolik, že on nemá nebo jenom minimální šanci uspět. A dost často je to z toho důvodu, že my sami se cítíme pod tlakem nějakých vnějších okolností, kdy z nějakého důvodu potřebujeme, aby už to ten pes do prčic uměl, aby už to zvládal, aby už bylo po problému. A tady tenhle ten náš tlak přenášíme na psa. Pojďme se podívat, co si tím můžeme v takovémto extrémním případě způsobit. Například máme situaci, kdy náš pes nikdy nezažije úspěch. Například uzavřete do klece, řeknete čekej a vždycky odejdete na takovou vzdálenost nebo na takovou dobu, až váš pes zaštěká. A vy se samozřejmě v souladu s principem minimálního posílení vrátíte. Problém je ovšem v tom, že váš pes nikdy nezažívá úspěch. Takže vypadá to, kdybychom si to řekli opakovaně,
Takže vy řeknete čekej, odejdete, pes zaštěká, vy se vrátíte. Řeknete čekej, odejdete, pes zaštěká, vy se vrátíte. A takhle pořád do kolečka. Výsledkem je, že nám tady chybí ten velmi důležitý kontrast mezi tou velkou a malou odměnou, díky kterému se ta malá odměna stává trestem. Pokud tam ta velká odměna chybí, potom malá odměna je prostě pořád odměna a vy touto malou odměnou vlastně odměňujete to nežádoucí chování v podobě štěkání. Takže za každé to štěknutí ten pes dostane byť malou, ale dostane odměnu, takže vy ho z jeho úhlu pohledu to štěkání učíte a jemu to štěkání zkrátka funguje. Když jsme u těchto extrémů, tak samozřejmě může nastat i druhý extrém, který spočívá v tom, že ten pes má naopak 100% úspěch. I v tomto případě bývá problém primárně v majiteli, který je z nějakého důvodu příliš úzkostný a nedovede si vůbec představit, že by psovi mohl způsobit tak šílenou situaci, že ho donutí k chybě a co hůř, že ho nebude moci odměnit. Zkrátka v jeho ideálním světě jsou chyby něco, co je špatné, nikdy by se to nemělo stávat a zkrátka život by se měl žít tak, že v něm žádné chyby nejsou. Opět nám tu vzniká problém, i když trošičku opačný. V tomto případě pes zase nikdy nezažije tu malou odměnu. No, jenže pak tady máme ten problém, že velká odměna se stává normou. To je prostě normální, to není velká odměna. To je normální odměna, protože tam zkrátka neexistuje žádné srovnání. A ten rozdíl mezi tou velkou a malou odměnou je zároveň motivací se někam posunovat. Ve chvilce, kdy vy vidíte, že můžete získat víc za nějaké chování a naopak za nežádoucí chování toho získáte málo, tak jste logicky motivovaní k tomu, abyste se snažili vydržet, abyste se snažili tu situaci zvládnout. Ve chvíli, kdy 100% máte úspěch, tak proč byste se měli snažit být v něčem lepší a snažit se něco zvládnout? Proč? Teď máte všechno, co pro to potřebujete. Takže v podstatě 100% úspěch dělá pasivní psy. A z tohohle úhlu pohledu ta metoda nefunguje, protože jim cílem je, aby ten pes byl stále lepší, stále více toho zvládal a zkrátka se v tom tréninku někam krok za krokem k nějakému cíli posouval. Možná si právě říkáte, že pravděpodobnost, že by váš pes v tréninku zažíval jenom samý úspěch nebo neúspěch, je minimální a proto se vás to, co jsem tu teď říkala, vlastně netýká. Jenže každý pes je originál a může se vám stát, že zrovna pro toho vašeho psa bude v tom tréninku těch neúspěchů nebo úspěchů příliš málo a on je bude spíše vyhodnocovat jen jako statistické odchylky, kterým není potřeba věnovat pozornost. No a v takovém případě máme na problémy zaděláno. Pokud tedy v tréninku začnete řešit problémy, jako že z nějakého důvodu se začíná posilovat nežádoucí chování psa, nebo máte pocit, že se nikam neposunujete, je potřeba se zastavit, zamyslet a zrevidovat tréninkový plán. Dalším poměrně významným zdrojem stresu může být i následek chyby. Já teďka budu mluvit obecně, ale takovým následkem může být i nějaký opravdu silný trest, který v nás vyvolá doslova strach. A takový strach potom způsobí, že my se budeme bát tu chybu vůbec udělat, abychom znova tenhle trest neschytali. Takže následky tohoto typu nás nejenom budou stresovat, protože strach je druh stresu, ale budou vést i k tomu, že nás doslova paralyzují. V tomto ohledu je právě strategie minimálního posílení velmi bezpečná metoda, protože tady je trestem pouze to, že dostaneme malou odměnu, což je něco, čeho se asi těžko budeme bát, opravdu to v nás vyvolá maximálně pouze ony pocity zklamání. Na druhou stranu nás tahle metoda minimálního posílení opravdu motivuje, protože motivace je tu dvojí. Jednak motivace spočívá v tom, že chceme něco získat a potom také v tom, že se chceme něčemu vyhnout. V tomto případě pes chce získat velkou odměnu a na druhou stranu se chce vyhnout tomu, aby získal pouze malou odměnu. Takže ta motivace, ty oba dva druhy motivace jsou tady v rovnováze a jak bychom tak řekli, táhnou za jeden provaz.
Já se přiznám, že neznám jinou tréninkovou metodu, která by trestala takhle jemným způsobem, jako právě tahle ta strategie minimálního možného posílení. A to je právě důvod, proč ji můžeme použít i u velmi citlivých a bojácných psů. Protože jim můžeme sdělit, že udělali chybu, aniž bychom je jakkoliv odradili od pokračování v tréninku. Když jsme u těch následků, tak samozřejmě zdrojem stresu nemusí být jenom tresty, ale mohou to být i odměny, respektive nevhodné odměny. Jestli jste si všimli, tak já jsem během tréninku miňonku odměňovala buď pamlsky do tlamičky, anebo tak, že jsem je i sypala na zem, aby si je vyčuchávala. A to proto, že činichání uklidňuje a mě to umožňovalo držet hladinu stresu v rámci toho tréninku na snesitelné úrovni. Kdybych se s ní třeba přetahovala o hračku, tak je dost pravděpodobné, že ji to rozruší a mohl by to být i důvod, proč by se nám trénink vůbec nedařil. Naopak, můžete mít ale psa, který v sobě během tréninku, jak se snaží se sebeovládat, hromadí hromadu energie a tomu by třeba přetahování o hračku pomohlo, jak bychom tak řekli, vypustit ventil. Zkrátka a dobře, chcete-li se vyhnout stresu v tréninku, zkuste i přemýšlet o tom, jakým způsobem toho psa odměňujete. Já jsem se třeba ku příkladu vyhýbala tomu, abych se svých čivaviček dotýkala, protože velmi dobře vím, že v tomto kontextu by to rozhodně nevnímali jako odměnu, ale spíše by to byla docela slušná forma trestu. No a já se právě dostávám ještě k poslednímu, asi největšímu a nejnebezpečnějšímu zdroji stresu, a to je pocit bezmocnosti. Pocit bezmocnosti je stresor, který se nám může do tréninku vplížit pokaždé, když pracujeme s nějakými nepříjemnými podněty. V našem kontextu asi nebudeme psům stříhat drápky, ani jim nebudeme píchat injekce, ale přesto samota takovýmhle nepříjemným podnětem jednoznačně je. Proto se může stát, že náš pes bude mít v nějakém okamžiku pocit, že je v pasti, že nemá úniku, že je ve vleku událostí, které není schopný nějak ovlivnit ani řídit. A právě tyhle ty pocity jsou nejčastějším důvodem, proč se psi samoty bojí. Co s tím? Až do téhle chvíle jsme si trénink pomocí naší metody minimálního možného posílení rozebírali spíše po takové, řekněme, rozumové úrovni. Což je přístup, kdy velím já. Já jako majitel psa, já jako jeho trenér rozhoduju o začátku tréninku. Já zkrátka oznamuju psovi, že odcházím a jeho úkolem je se s touto situací vyrovnat. Což buď zvládne a v takovém případě já ho odměním, anebo selže a v takovém případě následuje trest, byť ve formě té minimální možné odměny. Nicméně ve chvíli, kdy roli hrají emoce nebo nějaká forma stresu, tak to jsou věci, které jsou skryté. Já je nevidím, takže mně se i velmi těžko odhaduje, jak obtížný nebo jak lehký ten trénink ten pes zvládne. A proto v těchto okamžicích předáváme v podstatě řízení tréninku psovi. Je to něco, co jste mohli i vidět, když jsem já trénovala s Mňonkou. Protože v takovém případě já respektuji takzvané start-stop signály. Které mi dává pes. Mohli jste si všimnout, že než jsem odešla, než jsem vůbec řekla čekej, tak jsem čekala na start signál od miňonky v podobě pozornosti, navázání očního kontaktu. A dokonce, i když už jsem měla oční kontakt a už jsem na základě toho řekla povel čekej, tak jsem si stejně ještě čekala na to, na nějaký prostě signál, že miňonka je připravená, že ten povel slyšela a že já skutečně můžu odejít, protože ona je na to dostatečně připravená. A teprve následně jsem odcházela. Takže to je start signál, kdy pes rozhoduje o začátku. Na druhou stranu tu máme stop signál, což je vlastně ta chyba. Ale v tomto případě to není jako u toho rozumu nějaké jakoby špatné strategické rozhodnutí. Ježišmajra, to jsem to špatně vymyslel. Ale v tomto případě je to vlastně signál, že to bylo příliš těžké. A
To je i důvod, proč já na tuhle chybu jsem reagovala okamžitě i tím, že jsem přišla. Protože kdybychom tuto příliš těžkou situaci nechali být a toho psa v ní nechali být, tak to je přesně to, co bude generovat ten pocit bezmocnosti. Tím, že ten pes se díky stop signálu přesvědčí, že on tu situaci kdykoliv může zastavit, že ho někdo, speciálně já jako jeho trenér, slyším, tak v takovém případě se necítí bezmocný, protože on tu situaci řídí, on ji může zastavit. No a já si myslím, že v tuto chvíli jsme se dostali na závěr našeho webináře, protože na téma minimálního posílení chyby bylo alespoň za mě řečeno vše, co řečeno být mělo. Zároveň doufám, že vás tento webinář přivedl k poznání, že řešení problémového chování psů není tak jednoduché, jak to na první pohled vypadá. A že pouhé slepé kopírování něčích postupů nebo následování, byť dobře míněných rad, nemusí být úplně nejlepší nápad, protože to někdy zavání spíš jen takovým experimentem. Experimentem s nejistým výsledkem. A to nejenom v tom smyslu, že to prostě nezafunguje, ale také se vám může stát, že si svůj problém zhoršíte nebo si dokonce vytvoříte problém úplně nový. Pokud se tedy nechcete stát odborníky na trénink psů nebo už jimi nejste, tak si můžete hodně zjednodušit život tím, že se obrátíte na odborníky neboli na naše specializované psí instruktory, kteří vám sestaví tréninkový plán a řešení přímo na míru. A to na míru vám jako lidem, vašemu psovi, ale i životní situaci, ve které se nacházíte. Ale ať už se rozumíte jakkoliv, samozřejmě vám držíme palce, ať se vám daří. A ahoj příště!